jak přilákat turisty do města Prostějova. To teď řeší vedení radnice. Pomoc by měl také nový turistický portál. Na této myšlence pracujeme už možná druhým rokem a, a je to prostě pravda, že nás covid i v tomto trošku přivrzdil. Já se na to nechci vymlouvat, ale to je prostě, je to prostě fakt. Já vím, a že asi Prostějov nebude místem nikdy, kde by naši Návštěvníci trávili třeba 14 dní dovolenou, nicméně si myslíme a to už ty dva roky řešíme, že minimálně tři čtyři dny by si mohli najít návštěvníci, kteří přijedou do našeho města a mohli by si zde najít tedy atraktivní věci, které určitě stojí za to. A prostředkem pro to má být nový turistický portál. Firma, která ho nově vytvoří, tedy, tak naše webové stránky ji zpravuje, takže půjde pouze o rozšíření. V některých městech a v některých krajích to funguje velice dobře, takže proto, aby na tři-čtyři dny lidé z České republiky, ale možná také ze zahraničí do našeho krásného města přijeli, tak si myslím, že to bude jeden z těch prostředků, který potřebujeme. Ty stránky určitě budou nabízet jednak naše historické, abych se nemohl říct, perly a skvosty, protože náš národní dům samozřejmě, ale i zámek a radnice jsou určitě objekty, které stojí za to vidět, tak to je jedna věc. A třeba můj takový subjektivní názor je ten, že se dá spojit návštěva na našeho města s přehradou. Samozřejmě máme velice dobrou síť cyklostezek v okolí, takže se dá vědět samozřejmě na kosíř. A znovu opakuji, na takovou krátkou dovolenou poznávací samozřejmě si myslím, že stojí za to do Prostějova přijet. Nový turistický portál by měl přijít na necelých 100 000 korun.